A už je tam! Zuber, pojď. Ty pičo. Trošku. Kurva. Ty vole, to vyhodil na lopatě. Trošič. Noha. Pojďte. No, nech to prodal. No. Máme. Chci to vykonovat. Jo? Ne, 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 ne. Budem se najíst a že pak tam to, a já mu říkám, já se na to beru doma. Dobře! Hej! To je velká. Jako dopředu dobrý, ale tady takový jako neklidný, víš? Nestoupí do piči. Já chybu! Piči, jeho ten nejspapil. No, já vím kterou. Já liči. Srba prdel. Yes, tak to je moje uši, to je tak. Já viděl jsi bastardy, tak mi bájí ten učitel. Jo. Takže tam pojďme učit, tak to jde třeba. No ty vole, jako to je mrtka film, ale mě to hrozně baví, jak to má vždycky. Ne, ještě takový věc, jestli to je dobře. Dá je ketno, do
Šurák, vole, je to, vole, normální. Vyboreň! Ale to je zase ten samý. Já nevím, co si tam... Zavři hubu! Hezky! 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 Hez
Jaký nám osoky hovnu, vole? Thank you.